do čtvrtfinále. Uvidíme, jak se dnes největší favorit Jan Nesvadba dokáže v tom čtvrtfinále popasovat se startovní rovinkou naprosto suverénně. Jde na první pozici, na druhém místě je tam v tu chvíli Viktor Stošek, který se tam dokáže budou postupovat, takže už si svůj postup v tomu pohlídají. Michal Kubík nakonec nebude stačit na tuhle dvojici a Viktor Roborci tak jsou prvními dvěma postupujícími. Ale pozor tady na muže, který to vzal hodně ze strany, Michal Zápotocký vyručila a Dužuru je trochu překvapivě, na třetí místě Tomáš Vatrská. Také cyklokrosu si jednoznačili rychlý postup, ale tady je ten souboj o druhé postupové místo. Z pravé strany z pohledu závodníků to vypadá, že bude stopa nakonec rychlejší nebo pomalejší. Dopředu jde Filip Kubín. Počkáme si na potvrzení rozhodčích, ale z toho, co jsme viděli, už máme na své první desítky metrů. Budeme tam hledat zahraniční zastoupení, ale také největší české favority. Mateusz Pihulák-Polák jde na druhé místo, protože na první se prodral Pavel Skalický. Mateusz Pihulák je na třetí místě, ještě to zkusí z levé strany. Australan se ohlíží a ohlíží se už s klidem, protože půjde dál. Vyděláme poslední jízdu, kde budeme hledat další dva favority pro další závod českého poláru v kategorii muži elite. Poláci se tam, Polák Lukáš Šimčuk se tam tlačil hodně proti předu a Adrian Šírek z toho souboje v té pravotočivé zatáčce vyšel ze všech čtyřech nejhůře. A dnes je konečně měla být něco rychlejší, ale zkusí to ještě dopat se předně před poslední metry, které už ale nebudou dostatečně dlouhé a máme to bude právě, aby to dobře zvládne tu startovní rovinku. Ne, je to Tomáš Ježek. Tomáš Ježek jde na první pozici, tuhle tu chvíli si drží pokry. Tady je naprosto jednoznačné, že Jakub Malý si dojde pro postup. Jakub Malý a Tomáš Ježek. Tomáš Ježek spolu s Jakubem Malý postupují do velkého finále. Tedy závodníci, kteří v kvalifikaci skončili právě na prvním a třetím místě a měli tak největší reálnou šanci k tomu, aby se dostali do finále, a to se také potvrdilo. Dostali se nám do rukou také startující žáky, my ale půjdeme ještě na druhé finále žáků, konkrétně Oskar Marek 310, 306 Tomášů, 340 Lukru Kostošek a 349 Ondřej Zuna. Všichni, co jsme připraveni na startovní trošku, všichni, kteří připraveni v boxech, vydat se do souboje o velké finále, míme je po Tomášu, kde tyhle dva muži se dokázali nejlépe. Oskar Marek na první pozici naprosto suverénně a na druhé se také nic měnit nebude. Tady už je to také naprosto jasné. Oskar Marek dosportuje, za ním Tomáš Hudek. Což znamená, že velké finále ukáže vytvořit nejlepší pozici po startovní rovince. Hodně dobře jde dopředu teď v tuhle tu chvíli a bude na první místo Klára Wernerová. Ta dokázala zužitkovat té pravé stopy. Znamená rozhodnutí o druhé postupové pozici. Tady v tuhle chvíli není co řešit. Magdalena Mišoňová se tak posunula na druhou příčku. Tam z toho, co jsme viděli, tak Zuzana Kadlecová se musela přišlápnout, se skočila z kola, levou nohou musela na zem a to je samozřejmě obrovské. Vystartovali první desítky metrů pro závodnice, které tedy skončily na těchto pozicích, tady platí to samé, dvě místa do finále. A oni se budou prát hodně z ostrá Tereza Okořilová, to značně ukazují. Tereza Okořilová si dojde pro postup spolu s ní Karolina Bedrníková, závěrečný útok Ani Zemánkové, už stačit na postup nebude. Aniž bych chtěl Matěje Malého rozhodně jakýmkoliv způsobem podceňovat. Richard Holec na první pozici, Jan Gavenda na pozici, teď ohledl vyděleno svého týmového parťáka Jana Gavendu, se který budou v klidu postupovat do finále. Tady není co řešit. Lutren Specialized naprosto suverénně postupuje. Po své pozice David Zadák skončil druhý v kvalifikaci se startovním číslem 207, teď ale 212 první místo na první pozici. To je Vladislav Doležal, ten se jde pro vítězství, ale se jde ten se bude druhé postupové místo, protože ten se bude rozhodovat na žadčího velení, ale bere ho pro sebe David Zadák si pro sebe vede druhé postupové místo, kdo dokázal zareagovat absolutně nejlépe, pokud je po startovní reakci. Na první pozici Aneška Nováková, na druhém místě Tereza Sásková. Jednoznačně tam se vidí barvy České spořitelny, které se snaží natlačit ještě na Anešku Novákovou. To znamená jít na pozici číslo 1, alespoň to průběžné pořadí. Uvidíme, jak to bude vypadat při nájezdu na Calabrone, jestli stejné pořadí bude platit i u tohoto skoku. Nakonec to vypadá, že barvy České spořitelny na druhém místě. Takže tady v tuhle tu chvíli jasný průběh závodu. Uvidíme, jestli některá z vás dokáže využít toho následného stoupání a potom průjezdu Double Espressem pro to, aby změnila svoji pozici. První dvě dámy dokázaly trochu odskočit od zbytku startovního pole, protože na třetím místě
Jedoucí nejbližší soupeř, tak je Tereza Vaníčková, přeci jenom pár decimetrů ztrácí. A vypadá to, že tyhle dvě dámy, které jsou na prvním a druhém místě, pokud neudělají nějakou chybu, tak by si měli pohlídat postup do dnešního finále v kategorii kadetek a měli by se utkat o celkové vítězství v rámci českého poháru horských kol roku 2015 v závodě v Praze Řepích v kategorii eliminátor a věkové kategorii kadetek. Při výjezdu z lesa se nic nemění. Do nájezdu do cílové rovinky už budou mít dvě dámy na čele absolutní pohodu, protože za nimi je ten odstup příliš velký na to, aby mohli něco změnit na tom, že Tereza Sásková a Aneška Nováková půjdou do dnešního finále. Kovního čísla 704, tedy Tereza Řezníková, která by měla mít nejvýhodnější kolizi. Pojďme se podívat na to, jakým způsobem prozvěděla svůj závod. Tak tady je to souboj se startovní čísla 704 a 710. Tereza Řezníková, tady je ten postup naprosto suverénní. Barbora Nováková, jednoznačná druhá postupující do dnešního finále mezi kadetkami. Dva největší favorit podle kvalifikační jízdy a teď budeme sledovat ty průjezdy dalších závodníků. Vidíme tam, ano, závodníky, kteří teď bojují o první, druhé a třetí. Tak jako Tomáše Flámy, protože tihle ti dva postupují do dnešního velkého finále. Závodníci, u kterých si můžeme udělat křížek, závodní desítky metrů do startu, teď už ale můžeme také bilancovat, jak to vypadá velmi dobře. Jeden závodník se startovní číslem 116, který se nabrata také Krištof Šafrání, který by spolu dělal, by si dojet pro dnešní vítězství a posun do finále. Krištof Šafrání bude druhým z nich, ale Anton Albrecht a Václav Širůček nám ukázali, že z nich se dokáže dostat na první pozice po té úvodní rovince. Dobře se tam dokázala prohnat z druhého boxu směrem zleva zástupně týmu VRV, která má za sebou VEG 2000. A to znamená, že tady máme naprosto jasno, ale se dojde ten souboj o druhé místo, protože Tereza Tladušková může v klidu dojíždět, ale za ní se strhnul boj mezi Petrou Kozelskou, která si ale asi uhájí pozici před Terezou Neumannovou. Povedlo se a Petra Kozelská bude druhou postupující. Nikol Štočková a Denisa Knapková, tak v tuhle tu chvíli startovní číslo 807, Nikola Bajgerová a tady letí souboj. Viděli jsme tam Adélu Šafářovou, to ale jasné, Nikola Bajgerová 807 a za ní Adéla Šafářová s 804, to jsou závodnice, tedy omlouvám se, s 814, Nikol Štočková, ano, to jsou závodnice, které jdou do finálové jízdy. Teď už je to hlasím boj, ze kterého dva muži budou postupovat dál v kategorii Masters. Na první pozici Ondřej Zelený a o druhé místo v obě tvrdý souboj. Tady to do finále v kategorii Masters už v klidu a v pohodě můžou dojet do cíle svého dnešního semifinálového boje a pošetřit tak síly na finále. Kde se k ním přidá a proti ním postaví někdo ze čtveřice František Žilák, Jan Pinhart, Jiří Chyba. Ten největší souboj uvidíme, co předvede Herbert Schwarz, jak se dokáže vměstnat do tohoto souboje. Zatím je na čtvrté pozici, protože pozici číslo jedna bere Jan Pinhart, František Žilák na druhém místě. Jedna chyba se teď, ale žádné změny na konec této semifinálové jízdy a dojde si pro postup. To je potvrzeno spolu s ním Jan Pinhart, Jiří Chyba tedy prvním nepostupujícím do velkého finále, ale číslem 403, tak jakým způsobem to rozjedou závodnice, tak tady je to hodně těsné a tady se závodnice zatím srovnaly na prvním, druhém i třetím místě, teď už je ale Pavla Havlíková na první pozici, na druhém místě Sonja Jurková a Vendula Kurtová zatím pozice číslo 3, tak to vypadalo po prvním vzoru, která si jede pro finále stejně jako Vendula Kurtová, vítězka kvalifikace a tady už není o čem. Pavla Havlíková a Vendula Kurtová, závodnice, které nebudou chybět ve finále a teď už také Sonja Jurková, která si jede pro další cenné body do celkového hodnocení českého poháru cross country eliminátoru, závodnice, která už teď v klidu a v pohodě dojížděla, Lucie Veselá nebo Ivona Kurčabová, která z nich bude mít nejvíc sil. Tuhle chvíli Lucie Veselá jde do čela, za ní se tam dobře tlačí Ivona Kurčabová a teď ostře. Měla dojet pro postup, dáva, která v jednom roce dokázala vyhrát tři závody světového poháru kategorie do 23 let, bude spolu s Lucí Veselou startovat ve velkém finále kategorie žen. Rebecca Anderson and Lucie Veselá are taking part in the great final of category of elite women. They are getting to the finale. Tedy první dva postupující kategorie elite muži jsou Filip Kubín a Jan Nesvadba. Filip Kubín a Jan Nesvadba stylem start cíl oba dva z první a druhé pozice. Závodník v tomto čtyřčleném bloku startovní číslo 6.
tuhle chvíli na druhé pozici, tuhle chvíli na druhém místě. Aleš Lukáš Šimčanin se tam dokázal natlačit na první místo, and he should be in the final. The second place goes to Pavel Skalický dokázal vlastně ještě zaútočit a jde před Austrána a jde tam do finále. 3-1 a Pavel Skalický to zvládnul a to se na poháru. Kdo půjde na první pozici, kdo nejlépe zvládne tu úvodní startovní rovinku. Oskar Marek je na prvním místě, který si vytvořil docela zkušenou číslo své strany. Tuhle chvíli Oskar Marek bude chcet hodně tvrdě okrášet a útok, který přichází z levé strany a ten útok je zatraceně dobrý! Další souboj o třetí pozici je zákonu galonického otecení českého poháru. Teď už ale můžeme vidět závodnice, které jedou ostře. Startovní číslo 607, tak jsme tam viděli závodnici, která se v tuhle tu chvíli blíží do cílové rovinky. Klára Wernerová asi dojde pro dnešní triumf. Tady je to už naprosto jasné, může slavit Tereza Obořilová na pozici číslo 3. Na pozici číslo 2 obouvám se v tom konečném hodnocení. Pozice číslo 3 mi naskočila, protože pro vás máme výsledky kategorie žáků. Na vítězství se může radovat Jakub Malý, který si dnes bere vítězství v kategorii žáků v eliminátoru. Druhé místo Oskar Marek a podle fotofiniše byl na třetím místě v tom závěrečném souboji. Proti ním, ale jak vidíte, tak úspěšnější na české spořitelně, protože na první pozici se teď dokázal protlačit jejich z nejbližších soupeřů. Vladislav Doležal, ostře se tam teď do sebe pustili, dalo by se říct. Vladislav Doležal musí stahovat, pro vítězství si jede David Zadák, který tady ukázal profesorskou techniku. Richard je třetí, druhý a Vladislav Doležal na třetí pozici konečného. Nováková, Aneška a Barbora jsou připraveny k tomu, aby zahájili svůj útok na první místo na startu. Také 713, Aneška Nováková, která svůj za to, ale ještě určitě zkusí cílové rovince, nicméně Aneška. Hodně zleva a hodně úspěšně to tam zkusil Krištof Šafraník, ale tohle jsou obrovské technické problémy. Druhého, třetího a čtvrtého může, ale Dominik Průhvěd to nevzdává, naskakuje na kolo, teď nejde, to je přetržené hodnocení. Posunul se nám tam dopředu na Double Espresso Tomáš Fláma a bere tak vítězství v závodě českého poháru před Krištofem Šafraníkem a nakonec třetím, tedy v cíli bronzovým mužem konečného pořadí kategorie juniorů Jonášem Březinou. Nejen o aktuální formě, ale možná také o nervech a nervozitě, protože na Double Espresso jsme mohli vidět. Jdeme na první desítky metrů, kde se také bude finišovat zhruba za minutu a 20 vteřin. Na první pozici startovní číslo 876 Tereza Farušková. A na druhé pozici Petra Kozelská. Jednu vlajku se vůbec neviděl, co se tam stalo. A to se hodně, hodně výrazně točí konečné pořadí, protože na první místo je Nikola Tajkerová a na druhé místo Nikola Stočková. Na pozici číslo 3 Petra Kozelská a až čtvrtá dojíždí Tereza Farušková. Závodníci kvalifikace lepší Ondřej Zelený a Michal Zbuzek jsou totiž závodníci, kteří to tady dokáží rozjet v rychlém tempu 508 a 501. Ondřej Zelený a Jan Tyvan, závodníci, který triumfuje v dnešním závodě Strabag českého poháru horských kol a který už se může jenom ohlednout za sebou, jak bude probíhat ten závěrečný souboj. Ondřej Zelený, jasný vítěz, ještě se tady finišuje o tuhle pozici. František Žilák na pozici číslo 2, nakonec třetí Michal Zbuzek. Zvládne česká šampionka Pavla Havlíková startovní rovinku. Výborně si s ní zdá se poradila Lucie Veselá, ale právě tyhle dvě dámy jdou bok po boku. Na třetí místo se tam teď zvlačí, jestli nenechá svoje vítězství nevzít, to by mě hodně překvapilo, kdyby tahle excelentní česká bajkerka o vítězství přišla a to se rozhodně nestane. První místo pro Pavlu Havlíkovou, druhé pro Rebeku Jendrsnovou a třetí pro Vendulu Kuntovou. Kategorie žen. Budeme opakovat start pro Filipa Kubína, Jana Nesvadbu, Lukáše Čimčuka a Pavla Skalického. Ještě jednou pevné nervy a ještě jednou to, co je důležité. Vidíme, jaký souboj nám nabídne tahle čtveřice v dnešní velké finále. Jana Nesvadba se zasazuje na třetí pozici, před ní se dokázal natlačit Pavel Skalický. Tuhle chvíli Jana Nesvadba udrží druhou pozici, nebo ne, to se ukazuje tuhle chvíli a vypadá to, že ano, vítězství je Lukáši Čimčukovi, druhé místo pro Jana Nesvadbu a třetí místo pro Filipa Kubína. Čtvrtý, ale finálový účastník je v konečném hodnocení Pavel Skalický. Pro
jednice nejlepších mužů, která se ukázala v tom nejlepším světle v dnešním eliminátoru, ale nezapomeňte, že zítra ta konkurence bude ještě daleko tvrdší. Na startu by neměl chybět Jaroslav Půlhavý, ani například Ondřej Cink, nebude chybět ani Honza Vastos, který v letošní sezóně jezdí fenomenální výsledky. Forma rostla i prvním dvěma zmiňovaným, například úřadujícímu mistru Evropy v maratonu Jaroslavu Půlhavému. Teď ale